Tak ahoj, jsem Michal Hybášek z Netsuitu a chtěl bych vám tady představit Atlassian Team Playbook. Je to takový jako produkt od Atlassianu, dejme tomu. Atlassian určitě všichni znáte, jsou to velký propagátoři a takový driver, co se týká agilních metodologií, Scrumu a tak dále. A Atlassian vlastně vydal Playbook a říká tím, jak říká, my takto řídíme naše týmy, pojďte jako se inspirovat, je to spíš jako takový best practices, není to nic, že by si měl jít přesně podle toho. Já bych vám chtěl jenom za těch 10 minut ukázat, co to je, mám s tím z poslední dobou docela zkušenosti, takže pak když tak můžu předat ty zkušenosti. Jenom se zeptám pro začátek, slyšel to někdo někdy, zajímal se o Atlassian Team Playbook? Jeden, super, tak aspoň to bude pro vás nový. Možná my jsme mohli začít tým. Všichni pracujeme v týmech, no téměř všichni, v IT obzvlášť. A teď je dobrý se zamyslet, jestli máme vlastně tým lidí, anebo tam máme jenom soubor nějakých třeba kvalitních individualit. A teď si jako říct, co líp funguje. Možná se jako zamyslet, jestli třeba ten stav vyhovuje a třeba jestli s tým jde něco udělat. V Atlassianu, a já si to teda taky myslím, s tím něco udělat jde, ale není to o tom, že si ten tým jako jednou nastavíš, ten tým potom bude fungovat pořád. Je to spíš o tom, že kontinuálně a stále na tom pracuješ a tu energii musíš dávat do týmu, musíš dávat do té organizace a potom díky tomu vlastně to funguje. Je to vlastně jak v životě, je to se vším. Někde jsem tuhle četl, že je to vlastně i s manželstvím. Když spotkáš super ženskou a vezmeš si ju, skvěle to funguje, tak ten vztah může v budoucnu skončit a je to kvůli tomu, že se tomu vztahu vlastně nevěnuješ. Že hodně lidí si myslí, že když jsou jako souzněný ty duše, tak vlastně jsou souzněný na furt, ale není to tak. Jako je to o tom, proto něco a jako záměrně dělat. Tady se zabýváme tím, teda dělat něco týmem a on Atlassian, já jsem připravil takový slide, kdy říká, určitě se v tom najdete, hlavně v těch zelené části, protože IT je v tom hodně jako angažovaný, v tom, že ty moderní směry je v tom, že nemáš vlastně nějaký centrální řízení, neříkáš lidem, co přesně mají dělat, už to tady zaznělo, je to o tom jako věřit těm lidem, nechat na nich, nechat jim tu autonomii a ty spíš menší týmy, který ty jako vedení nebo jako management poskytuješ akorát nějaké zábrady nebo nějaký zábrany a necháváš těch týmy, ať fungují sami. A na to se jako skvěle hodí pak ten team playbook na to, jakým způsobem ty týmy dál drivovat a jakým způsobem ty týmy by měly se ty lidi cítit v tom týmu šťastnější. Že? Tak tady jako je ten princip Atlassian Team Playbooku, určitě vám to něco připomíná, ale je to na začátku si stanovit vlastně, o jaký tým se jedná, jaký tým my máme, který nám pracuje, potom nastavit nějakou jeho zdraví, dejme tomu, a potom si jako, dejme tomu, hrát, říkají, nebo jo, a opakuješ to jako do nekonečna v nějakých časových intervalech, iterativně. Jaký vlastně máme ty týmy od Atlassianu? Je to zase, jsou to best practices, můžeš se tam inspirovat, nemusíš. Jsou projektový tým, leadership, service tým, jsou to nějaký základní, dejme tomu IT týmy a každý ten tým se má jako jinačí hodnoty, jinak se specializuje. U projektového týmu máš velký fokus na dodávání vlastně těch hodnot, na vytváření, ten tým dost často pracuje spolu. Naopak leadership tým spolu téměř není a společně stráví třeba 15-20% času, ale pořád je to tým třeba managementu. Servis tým naopak má veliký fokus na to dodávat rychle a dodávat včas odbavovat ty požadovky, fungovat v tomhle ohledu, mají jinak nastavené metriky. Když si stanovíš, jaký tým máš vlastně nastavený, tak v časových intervalech děláš ten health check. Je to super v tom, že ty vlastně k tomu nic nepotřebuješ moc času, je k tomu potřeba cca 10 minut připravit, někdo do ten health check drivuje a jedna hodina společně toho týmu
pokupě. Ideálně v jedné místnosti. A v té místnosti, ale myslím, tady, jo. A v té místnosti ty diskutuješ a teď máš od Atlassianu připravený hodnoty. Ty si řekneš, jaký ten tým by měl držet, no, ty to cca 7 bodů, tady to máme pro ten projektový tým a rozdělíš, prakticky to funguje tak, že ten tým si rozdělíš na menší skupiny. Mně se osvědčili maximálně třeba 3 lidi, 2 až 3 lidi, třeba uděláš 5 skupin lidí a všichni to zvlášť a každý dostane takovýhle papír, kde je napsaný, co znamená která hodnota, full time owner, balance team. A je tam jenom lehce naznačený, co by to mělo být a necháš na těch lidech v sobě, ať si to sami vyloží, co to znamená a necháš je ohodnotit barvou. Zelená jako, jo, takhle my v týmu fungujeme skvěle. Žlutá znamená, je to tak jako, je co zlepšovat, červená, nejde nám to vůbec. A teď necháš, vlastně třeba máš 10členný tým, máš tam 4 trojice a každý si to ohodnotí, trvá to 20 minut, diskutují a pak jdeš jako společně před tabuli a ptáš se těch jednotlivých lidí na to, nebo těch mini týmů, jak ohodnotili danou hodnotu nebo danou oblast. A je to super v tom, že najednou zjistíš, že ty lidi sedí vedle sebe, dělají to sami, ale mají úplně otočený jako pohled na věc. A teď jako začne taková diskuze, někdy je těžké to odmoderovat, ale diskuze až třeba hádka o tom, jestli je to tak nebo tak a vlastně co znamená ten projekt, najednou přijdeš na to, že tím vlastně neví, proč tam vlastně jsou, že jako dělají, ano, vyvíjí, ale vlastně neví, co je jejich produkt, neví, co je jejich projekt, neví, co je jejich zákazník, některý je přesvědčený, že přesně ví, druhý ví prostě, že tady jako sedí a kódí a jako jsou to velice jako výživný diskuze z toho. A teď jako diskutuješ do té doby, dokud se celý tým nezhodne na nějakým finální barvě. Jo? Na konci té hodiny by si měl říct, dobře, potkáme se třeba za 2 měsíce, za měsíc, za 6 týdnů. Těch 6 týdnů se mi osvědčilo jako taková ideální doba, kdy se ještě dá něco stihnout a ty lidi to úplně jako neuteče. A my vybíráme většinou jako jednu věc, kterou si zlepšíme. Víc věcí prostě nezafokusuješ a vybereš si prostě tohle, je jako špatný, tak si dáme konkrétní body, které do příště zlepšíme. A takhle pokračuješ prostě a postupně si zapisuješ v čase a vidíš třeba zpětně ten progres. Občas se stává, že to funguje a najednou z ničeho nic třeba i ze zelený na červenou. A není to tím, že by jako tým byl horší, je to spíš tím, že ty lidi postupně jako i jako podvědomně přemýšlí nad těma hodnotama, přemýšlí nad tím, co ostatní říkali na minulém health checku, vidí ty věci trošičku jinak, dokáží se třeba vžít do toho člověka, který tam vedle něj sedí, i když je to třeba jiná role, u nás typicky prostě vývojář nebo dev, potom QA a pak je product management nebo product manager a takom jako každý prostě do toho vdává něco jiného a najednou začne se jim otvírat oči, že to není jenom ten jeho svět, ale je to svět i těch ostatních lidí v týmu a jako posouvá to ten tým dál. A ještě se jenom vrátím k těm hrám a my od Atlassianu máme jako nějaký seznam, některé ty věci prostě znáte, pro Kickoff nebo Elevator Pitch, já nevím, asi znáte z práce, retrospektivy se dělají typicky. A Atlassian nám říká prostě, nefunguje nám, vám tady to, zkuste prostě, nemáte full time ownera, udělejte si project kickoff, tam si to stanovte. Udělejte si DASI, definujte si ty role v tom týmu. A říká nám jako docela, na stránkách to najdete, docela podrobně, jakým způsobem to udělat, je tam vždycky pěkně připravená příprava, kdo, na co se zaměřit, jakým způsobem udělat. My potom jako se jako neomezujeme jenom pouze tady to, ale když už to děláš po 5., 6., tak už prostě máš nápady, co zlepšit a jdou hlavně z toho týmu. Důležitý je, abych to jenom zhrnul nakonec, důležitý je nechat to, nebo celý princip postavený, nechat to na těch lidech, nechat to na týmu, neříkat jim, co mají dělat, spíš jim dát jako tady ten framework, v kterým oni se jako můžou ho využít a můžou se v něm držet a pak už jako nechat rozvíjet tu jejich kreativitu, nechat rozvíjet jejich diskuze a spíš jako třeba i někdy podporovat. Já většinou jako moderátor
podporují ty lidi třeba v těch opačných názorech, ať jako víc jdou do sebe, kde potom oni se i zhádají, ale hrozně to vyčistí vzduch a pomůže to najít ten, jako, pomůže to najít ten reálný problém, víš co? Pomůže to odstranit ty překážky v tom týmu, takže tak. Když byste chtěli diskutovat, tak pojď, můžem předám zkušenosti. Jsem přesný. Děkuju.